Migrace je skutečně teďka velmi silné téma, protože jsem se byl podíval na slovenských hranicích, byl jsem tam ve spolupráci se SODem, byl jsem se podíval na občanské hlídky, jak to tam funguje, oni ti migranti skutečně prochází přes to území. V současné době slovenská policie s nimi spolupracuje, de facto, když je zatknou, nebo když je takzvaně vytěží, nebo to si říct, že přijmou, tak je odvezou na nějaké místo zhromáždění, kde jim odebou tisky prstů, fotografují a oni dostanou papír A4. Na tom papíru A4 je právě jejich fotka a tenhle ten papír oni fotografují a pošlou ho na speciální číslo. Na základě této fotografie, vidíme za nějakou dobu, den, dva, přijde 10-místní kód, který oni jdou na slovenskou poštu a kde jim zjisté banky pošlou peníze. Takže oni přijdou bez peněz a tam ty peníze najednou dostanou. Takže někdo to platí. My to neplatíme, i když možná to je taky nezapěný. Takže to je jedna část příběhu. Druhá část příběhu je ta, že to, co se všechno děje, je to řízené, je to plánované, je to organizováno. Takže nejdřív jsme měli covid, pak byla válka, najednou se válka přerušila další válkou. To všechno jsou kroky, které jsou naplánované, postupují postupně. Za 3-4-5 měsíců tady budeme mít příliv migrantů ze skutečné bojové zóny, protože to, co se tam nyní děje, tak to je skutečná genocida. A pokud někdo si myslí, že nejlepší služba na světě, tajná služba Mossad, nevěděla o tom, co se děje, tak je v hlubokém omylu. To skutečně bylo plánováno, domluveno, je to všechno řízeno. A je to řízeno kromě jiného z toho důvodu, aby se nám ty lidi dostali sem. A budeme s tím mít problém, s těmito lidmi. Ne, že bychom jim nechtěli pomoct, to ne. Ale oni se sem prostě nevejdou do té Evropy. Pokud si přečtete Klergyho plán, tak tam zjistíte, že skutečně Evropa má být rozředěna, ty původní národy mají být rozředěny nově příchozími z Afriky, z pravidla nebo z těchto zemí. Evropa by měla mluvit jedním jazykem, měla by mít jednu kulturu, jednu armádu, jednu policii a tak dále. To je Klergyho plán. Bohužel v některých věcech se to velice silně a intenzivně naplňuje. A co se týká právě té migrace, tak tam to funguje úplně perfektně, protože potom pro ně, pro tyhle ty lidi, kteří tam jsou, najednou přijede další auto, odváží je někam dál. V současné době na našich hranicích jsou hlídky, které tam jako našich policistů, kteří hlídají ten náš prostor. Doufujeme, že to vydrží delší dobu, ale otázka je samozřejmě, co bude dál. My pevně doufáme, protože já tam zítra odjíždím na nějaké další jednání se Slováky, s těmi kluky ze slovenské občanské domobrany. Jednat ohledně toho, co bychom, jakými kroky si vzájemně pomohli k tomu, aby ti migranti nám tady neproudili, protože, jak bylo řečeno, většinou jsou to muži. Spousta z nich má buď to vojenské vzdělání nebo vojenské zkušenosti a někteří třeba i zranění z války. A jestli si myslíte, že tady zastavíme dobrým slovem, nebo že pan Fiala najednou něco udělá, ne. Jediné, co můžeme dělat, je to, bránit se my sami. Takže mám to tady s dovolením organizátora. Jedině tohleto vám pomůže. Nic jiného. Takže, jestli můžu doporučit, legálně, dělejte to legálně, dělejte to oficiálně, nedělejte žádné věci proti zákoně, ale pokud vám má tohleto zachránit život, tak si myslím, že ve správný okamžik je to velice důležité. Máme určitou skupinu, nebo děláme určité věci, děláme určité kroky v tom, učíme lidi střílet, učíme je zacházet, dávají se dohromady skupiny lidí v místech bydliště tak, aby si vzájemně mohli pomoct, protože my nevíme, kdy může tahle ta situace a velice rychle může nastat. Protože údajně třeba v Německu je 500 000 džihadistů. Jo? Víte, že tam jsou no-go zóny, tam se neodváží ani policisté, ani hasiči. Víte, co se děje ve Španělsku, ve Švédsku, to už je skoro občanská válka. Myslíte si, že nám se to vyhne? Nevyhne. Ano. Ano, já naprosto souhlasím. A tam možná přijete, zatím se nic neděje, zatím ještě nikomu neublížili, ale řečeno o tom nevíme pořádně, protože policie před náma tyto věci zatajuje. Například jsem zjistil, že když mé sestře naboural auto,
člověk, který nepocházel z naší země, a my jsme mu tady pomohli, on potom teda velice rychle zmizel, tak se to ve statistikách neobjevilo. Takže policie nám tyhle věci zatajuje. A zatajuje na příkaz někoho. Bude to na příkaz pana Vykulence. Jo? Takže když se zeptáte těch policistů, a kdybychom dali údaje ze všech krajů, tak bychom se možná nestačili divit. Takže... A z důvodu krajní nouze, samozřejmě, tam se nejedná o to, ale jsou zákonné důvody, jak se bránit. Jo? Já netvrdím, že pro Boha vyběhnout do ulic začít střílet, v žádném případě. Je to na vaši ochranu, je to podle zákona. Jo? Je to tak, abyste uchránili svůj život, své zdraví a svých bližších. Máte tam samozřejmě i ochranu majetku. Jo? Takže to můžete taky bránit, svůj majetek. V Americe, když vlezete na cizí pozemek, tak po vás můžou okamžitě jít, že? Samozřejmě v kterém státu. Ale tady, když se podíváte na ty videa ze Slovenska, tak oni jim chodí přes zahrady a jako nic se neděje, že policie proti nimi nezasahuje. Tam vlastně je to hrozný. Byli jsme se tam právě podívat a můžu říct, že ti převaděči jsou vysoce organizovaní, mají drony s termovizema, takže na vlastní oči jsme viděli, když ten dron vetně vzlétnul, chvilku povisel, zase šel dolů. Takže on zkontroloval, zjistil, že na druhé straně řeky Ipel, je to u Velké Čamolie a u vesnici Koláre, tam jsme se nacházeli, takže když zjistil, že tam je nějaká činnost, tak tam nešli. Vzali to samozřejmě nějakou další stranou. Je smutné to, že v současné době ještě jim vlastně pomáhají. Fakt je ten, že ti uprchlíci už přišli na to, že ten papír jim v Německu nepomůže. Takže oni je vracejí do místa prvního záchytu, což je na Slovensko. Jo. Tady by byla výborná spolupráce, která se snad nějakým způsobem rýsuje, že bychom my ve spolupráci se Slováky a s Maďary chránili vlastně tu srbsko-maďarskou hranici, protože tam jsou v současné době největší průniky, tady vlastně prochází, takže nějakým tímhletím způsobem. Otázkou je, když se podíváte na to, co na ty neziskové organizace, zejména z Německa, myslím, že se jmenuje ta jedna Humanity, kteří by měli zachraňovat vlastně ty tonoucí se migranty, kteří teda přijdou o loď a zůstanou na moři, což je samozřejmě záslužná činnost, ale oni to úplně otočili, oni jezdí do Afriky, tam je naloží a převezou je do Evropy. Aby se náhodou nepotopili. Jo. A to, jestli si myslíte, jestli se někdo domnívá, že tato část lidí se bude nějakým způsobem asimilovat u nás a že budou chodit do práce a že budou platnými členy této společnosti. Ne, budeme na ně jenom pracovat. Já jsem to viděl před 25 lety v Bruselu, když jsem se tam byl podívat, takže už tenkrát tam s tím měli problém. Takže vám chci říct, protože už mě čekají jinde, dávajte se dohromady, přemýšlejte, organizujte se a přemýšlejte nad tím, že opravdu za půl roku tady může být velice horko a já si myslím, že když se tady za půl roku nebo za 9 měsíců sejdeme, že tato místnost bude plná a všichni budou hledat nějakým způsobem cestu, jak z toho ven, jak uchránit ten svůj život, majetek, protože samozřejmě to, co říkal včera Vláďa Štěpán, to jsou další kroky ze strany vlády. Vláda nás neochrání. Víme, jak na tom vypadá, jak je na tom dneska armáda České republiky. Víme, jak je na tom policie v současné době. Takže tady odsud pomoc nečekejte. Musíte si pomoct jedině vy sami. A přestaňte se bát. Já jsem se taky bál. Říkal jsem si, že nechci přijít do zaměstnání, ale došel jsem už k tomu závěru, že pokud se budeme bát všichni, tak dosáhli toho, čeho chtěli. Že jsme pouze ovčané, že nejsme občané, ale že jsme ovce, že jsme ovčané, kteří poslouchají to, co oni nám nařídí, to, co nám řeknou. Budu se dotíkat, už na mě čekají někde jinde. Máte někdo nějaký dotaz? Jak se organizovat? Co budete udělat, abychom mohli představit? Tady samozřejmě v rámci bydliště, v místě bydliště máte souseda, popovídejte si, dejte si dohromady, udělejte něco jako takové buňky obrany, protože to je nejdůležitější v místě bydliště. Protože sám, když budete bránit svůj dům, tak ho dlouho neubráníte. Jo. Takže tady kdysi byla domobrana, ale tu samozřejmě zrušili a zlikvidovali. Prosím. Já mám krátká otázka. Pracuje někdo na to, aby občan zgramotnil, kde si udělal první průkaz? Určitě stačí nás kontaktovat, mě nebo chlapi z domobrany můžeme předat kontakty, ale nejlepší takhle, když vy se dá, tady se znáte, tady jste sousedi, tady se znáte, vidíte se, tak vy se dejte dohromady, to je důležité, to je to nejpodstatnější. A pak už se nabalí další člověk,
už zjistíte najednou, že někdo má, řekněme, nějaké další technické prostředky, třeba noční vidění, jo, nebo někdo má dron. Dneska, když se podíváte na tu bojovou, na tu frontovou linii, tak tam se nejvíc boje pomocí dronů, takže průzkumné drony i nějaké obranné drony a tak dále. Takže ano, můžeme nějakým způsobem samozřejmě pomoct, kdo bude chtít, ať se obrátí, předáme informace, ale musíte chtít vy. No a samozřejmě první věc, dneska tady jste, a druhá věc, zvednout potom zadek, co jste udělali, jo, protože já jsem se dělal, když jsem měl povídání s Petrem Burešem v úterý právě o tenhleté problematice, tak tam je dneska 24 tisíc zhlídnutí. Tak když jsem se ptal, tak přijde to docela dost. Tak kdyby těch 24 tisíc lidí, nebo aspoň polovina z nich se dala trochu dohromady a právě v místě bydliště, tam, kde bydlíte, kde žijete a to, kde to znáte velice dobře, se začali nějakým způsobem organizovat, tak to nemusí být jenom v této oblasti, ale třeba i v oblasti, jak jsme tady o tom mluvili, potraviny, oblasti vzájemné pomoci. Jo, vemte si, za covidu nás rozdělili, nechtěli, aby se lidi stýkali, aby si pomáhali. Takže to je další taková věc, kdy se můžete dát dohromady a můžete fungovat, ale je to všechno jenom na vás. Dejte si teďka vizitky, dejte si telefony, sejdete se příště, uvidíte se, popovídejte si, co byste mohli kdo udělat. Někdo má levnější brambory, někdo má česnek, jabka, pojďme do toho. Můžeme obejít vlastně ty supermarkety, jak to tady bylo řečeno. Jinak tady, co jste se bavili o těch bodech, tak tady pán se ptal, tak nechci tady propagovat teda právě, jak si to, to sdružení nebo tu věc, kterou tady vlastně se snažíme taky organizovat, protože ta Národní rada obnovy, máte pravdu, jako s tou činností je to trošku jinak. Tam jsme si mysleli, že budeme pomáhat všem stranám a ono to nakonec dopadlo tak, že všechny strany nás využívaly. Já jsem byl člověk pozadí, nechtěl jsem se ukazovat, ale dospěl jsem k názoru, že je potřeba už s tím něco dělat. Takže tady asi jste slyšeli možná nějaký jasan a tím bych skončil. Kdo bude chtít, sežene si ty informace, ale je to všechno na vás, na lidech, na nikom jiném. A já vám děkuju, že jste přišli, jestli to vydrželi a musím utíkat. Jestli má ještě někdo rychle nějaký dotaz? Zbraní, na základě zbrojního průkazu samozřejmě musíte mít teda hotový zbrojní průkaz a jsou prodejny, oficiální prodejny, kde si tu zbraň můžete ji koupit i od někoho jiného, kdo vlastní zbrojní průkaz, má tu zbraň legálně, protože každá zbraň má svůj průkaz zbraně. Jo? Takže normálně legálním způsobem se to dá pořídit a můžete fungovat, naučit se střílet. Děkuji vám za pozornost a bohužel je mi líto, nemůžu se účastnit další diskuze ani zítra, protože jdu na to Slovensko a když tak vám dám zase přes Petra Bureše vidět, jak to dopadlo. Mějte se hezky. Abych to